ke mně. Tak je dobře. Ke mně. Stelo, ke mně. Sedni. Stelo. Stelino. Stelo. A lehni. Lehni. Tak je dobře. Tak si ho. Stelinko. Stelo. K noze. K noze. K noze. K noze. Tak je dobře. Stelinko. Ke mně. Stelo. Sedni. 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 Stelo, ke mně. Sedni. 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 Co je to? Sedni. A lehni. A zůstaň. Stelo, ke mně. Stelo, ke mně. Ke mně. Ke mně. Sedni. Tak je dobře. Tak si hodně. Stelo. Stelo. Ke mně. Stelo. Voláme. Stelo, ke mně. Stelo, ke mně. Stelo, ke mně. Stelo. Co je to? Pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. Stelino. Dám. Slyšel. Pojď sem ke mně. Stelo, ke mně. Už bych skočila úplně. Ke mně. Stelo. Pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. K noze. No, k noze nebo ke mně? V noze. K noze, Stelo. K noze. K noze. Sedni. Tak je dobře. Vstaň. Stelo, vstaň. Zde. Stelo. K noze. No, to jo, po šlaku. K noze. K noze. Stelo, k noze. K noze. A to bude dělat K noze. K noze.